Strana 23 před třetím cvičením je další žlutý rámeček, který je znovu o porovnávání čísel tentokrát, která mají stejný počet číslic. Postupně zleva doprava mezi sebou porovnáváme číslice stejného řádu. V oboru čísel 0 až 10 tisíc postupujeme od 10 tisíců k jednotkám. První různé číslice určují, které číslo je větší. Takže tady porovnávám čísla 9832 a 6354. Začnu zleva, podívám se na tisíce. Zde je 9000, zde je 6000, čili číslo. Kde je více tisíců, je větší. 9832 je větší než 6354. No ale v dalším příkladu je počet tisíců stejný. Proto se dívám na stovky. Zde je 800 stovek, zde 900 stovek, takže číslo s větším počem, počtem stovek je větší. 9832 je menší než 9932. Tisíce stejné stovky stejné. Podíváme se na desítky a ty rozhodly. Tři desítky je více než dvě desítky. 9832 je větší než 9829. No a když tisíce stejné, stovky stejné, desítky stejné, nakonec mohou rozhodnout jednotky. Dvě jednotky méně než sedm jednotek, 9832 je menší než 9837. Podíváme se, na třetí cvičení přečteme zadání. Porovnejte údaje pomocí matematických symbolů větší, menší rovná se. Takže kolik máme tady znázorněno? 2000, 1, 400, 11 a porovnáváme s jedním tisícem 422. Tak, Stejný počet cifer, jdeme zleva od tisíců a tady je to hned. 2000 je více než 1000, čili 2411 je větší než 1422. Tak, tady si to trošku zkuste sami, já vám dám náskok. 1000, 200, 12, porovnáváme 1000, 200 13. Takže porovnejte. Tisíce nerozhodly, stovky nerozhodly, desítky nerozhodly až jednotky. Takže dvě je menší než 3. 1212 je menší než 1213. Podívám se na řešení, výborně, no a my bychom si to mohli pořádně procvičit ve čtvrtém cvičení. Takže tuška, papír, přerušte si video a zkuste si porovnat tyto číslice, tato čísla. Tak máme, pustili jste si znovu video, tak jak to je tady? 9 tisíc, stejné, tisíce nerozhodly, ale stovky rozhodly, tady jich je 8, tady 7. Větší pozor. Tak, tady rozhodly už tisíce, tady stovky nic, ale desítky. No, tady rozhodly už tisíce. A co je to tady? 0,500 gramů, porovnávám s 500 gramy. No, 0 předtím to vlastně nic neznamená, jako kdyby tam nebyla, to se rovná. 500 gramů je prostě 500 gramů, a tady znovu. Tohle je 50 gramů, žádný 0,050, to je 50 gramů, dvojciferné číslo, a tady znova dvojciferné číslo 50. 50 gramů, takže rovná se. Vyřešili jste tuhle tu záhodu taky tak? Myslím si, že to máme dobře, ano, je to tak. Tak, pokud jste obstáli i v tomto cvičení, tak si myslím, že umíte porovnávat čísla do 10 000.